Já vás zdravím, dobrý den, ahoj. Dostal jsem po ráno chuť na kebab a myslím si to dát. Dáme trošku čili papričky, takhle. A tady kapneme citron do salátu. A teď jdeme na to. Výborný chuť, čerstvý, vonavý, takže nemá to chybu. Děkujeme za všechno, za vše Alibaba Team. Jestli chcete si dát taky kebab, tak přijďte na Poličí 11 Alibaba Kebab.